Dobrý den všetkým prajem, boží požehnaně, pokoj, radost, spravedlnost v týchto, zdá se, komplikovaných časoch. Zdravím všetkých bratov a sestry, kteří očekáváte na pána, kteří jste vo viere a zdravím aj tých, kteří jste možno náhodou, možno vám bylo odporučené, toto video nějak se priplí, vydržte až do konce, lebo dnešná téma bude zaujímavá. Sice budeme hovořit o zlu, kde se zobralo zlo, prečo je zlo a hlavně, ako může být odstraněné zlo z tohto světa. Samozřejmě, teraz viacej lidí se zamýšlá nad tím, co se děje ohledom infekcie, ohledom toho, že svět se nám zmenil a myslím, že Ludia si začínají klást seriózné otázky, ako to vlastně na světě je. Takže moje, moje téma bude zlo, uh, posebení zla vo světě, vůbec kde se vzalo, povod zla. A potom hlavně, ako může být to hej. Ale skorej, prosím vás, dostal jsem nějaké otázky, tak na ně zodpovím. Uh, já bych vás poprosil, nemám problém odpovědět na otázky, rád na ně hej? ale pište je skutečně otázky, lebo některé, některé jsou dlhé také, Ně některé maily jsou dlhé s tím, že ta otázka tomu je krátká. Hej? Někdy se jedná o pastoráciu a někdy se jedná o tak zásadnou otázku, že, že nedá, se, nedá se odpovedat v tomto formátě vysílání, ale e zasloužila by si vlastnou, vlastnou reláciu. Takže pojďme na otázky. Hej? Za prvé, prvá otázka, která se vám objevuje na monitore, já to nebudu všechno všetko čítat, lebo skutečně jsou dlhé, je otázka na MLM, multi lever marketing v a co s tím, keď to prenikne rozboru, hej? No tak dá se povedat, že tato otázka vůbec není nová to jsme řešili okamžitě po revoluci, lebo tam, tam skutečně velmi výrazně naskočily ty, ty vetvy multilevel marketingu. Čiže chcem povedat jednu, za prvé není to nové, hej. Za druhé, za, druhé, ta forma MLM jako v podstatě nemůže být nějak demonizovaná, Dokonce je to, je to věc, lebo se omezuje doprava sklady a a predajně a dostane se k lidem tovar. Hej? Čiže ten systém sám o sebe, sám o sebe prostě nemůže, je, je možná i dobrý, povím, je dobrý. Hej? Druhá věc je, že že tento systém samozřejmě se dá zneužít asi víc jako bežný, bežný predaj, ale i ten se dá zneužít. Takže takže někdy v touto formou se jsou predávané skutečně předražené výrobky. Hej? Ale prosím vás, to je záležitost trhu, keď se vám zdá předražený, tak to nekupujte. Nekvalitní, tak to prostě nekupujte. Eh, otázka je, co s tím, keď to prenikne do sboru. Pozrite se. Sbor, eh, eh, církev je společenstvo lidí a my prostě nemůžeme zabránit tomu, že pronikne uh, mezi veriacích nějaký obchod. Hej? Pravděpodobně i vy, když budete já nevím, prerábať byt, tak si zavoláte možno někoho ze sboru a mohli bychom povedat, že prenikl biznis do sboru. Uh, takže třeba takže velice opatrně, co se týká těchto způsobů. Uh, my jsme se s tím už dávno vysporiadali. Hej. Po té první vlně, která byla v těch 90. letech, jsme to utlmili. A teraz vím o tom, že preběhají věty MLM v našem sbore, anebo celkově v církvi, ale my jsme to skutečně tomu dali usmernění, aby tyto těto predaje nepreběhaly na úkor zhromaždění skupín, aby, hlavně, aby se nezneužíval ten fenomén, že v církvi se stretne více lidí, takže, takže, aby se to nezneužilo, aby prostě církev nebyl objekt pojištění k, k nějakých produktů finančních, alebo aj, co vzpomínáte, Uh, někdy jsou uh, je to sklamaně hodné, když modlitby za uzdravení jsou nahradené propagací těchto předražených zdravých výrobků. Myslím, že ta věta není šťastná. Nič uh, nevylučuje. Prostě <laughs> modlitby za uzdravení, <laughs> Teď se modlíme dělej. Uh, předražené, no tak to už jsem odpověděl, když je to předražené, tak, tak se to nepredá. To je tržní mechanismus, nekupujte to. A nemyslím si, že někdo to ponúká na město modlitby za uzdraveně. To se můžeme modlit i s týmito přípravkami, i bez nich. Jednu věc možná upozorním, nechci vás urazit. Důležité je, aby tento hlas jste nevydávali, kvůli tomu, že nějaká vetva funguje a teď se, teraz vy se dozvíte, že některý lidé na tom zarábají, Lebo skutečně na těchto na těchto, uh, je možné ty lidé, kteří jsou hore, že skutečně se obohatí. Uh, ale moje odpověď je, zkuste to. Zkuste to, lebo víte, ten, ten mechanismus trhu je tvrdý, konkurence je velká, těch vetví je vela, vela lidí by chtělo lahko zarobit a, a zjistíte, že to není také jednoduché. Takže opakujeme, nech to není na úkor bohoslužby, života v církvi, samotné, samotný ten systém nemůžeme odsudit a dávat pozor, aby se v rámci toho nedělali podvody. To je asi všechno na tuto otázku. Další otázka je otázka na, na podmínky vytrhnutí, čiže otázka, která se vzťahuje k posledním časům k vytrhnutí. A potom, je, potom teda, pastor, je možné, že odpadnutí právě v vďaka zrušeným bohoslužbám? Moje odpověď je ne. E, naopak, naopak toto období může, a nebo vidíme, že to tak skutečně je, může lidi primknout k pánovi. Hej? E, ozývají se lidé, kteří zvlažněli a chtějí si dávat do, do poriadku. Ozývají se lidé, kteří se chtějí dát pokrstit. A my se velice těšíme, až e, projde to, to nejhorší omezeně e, fungování celkově celkově společnosti a až bude možné se stretnout v nějaké formě, lidé už se na to těší a myslím si, že, že víra se posiluje. Hej. Keď hovoríme o odpadnutí před tím, než nastane den pánou, tak prosím vás, pred, na to, aby jsme mohli hovořit o odpadnutí, musí prebehnout prebuděně. Já obyčejně hovorím, že dneska, keby Celá Znovu zaznanecká církev odpadla, zvlažněla, tak se toho svět nešimne. E, takže musí to být nějaký fenomén, kdy vela lidí se obrátí, skutečně poznají Ježíša hej, a potom bude apostazia. Apostazia znamená odpadnutí od něčeho. Čiže od toho závězku s Bohem, e, ty lidi ochladnou, prestanou chodit do církve, toto je odpadnutí, hej odpadnutí od závazku, od společenstva, od bohoslužby, to, to prechod na internetové bohoslužby, ale tento samotný, toto období odpadnutí není a veríme tomu, že prostě církev si najde cestu dělej, tak jako hovorím, hovorím obyčajně. Takže verím tomu, že bude prebudeně ještě, hej? A bude, musí být v naší krajině. A potom, potom zároveň s tím bude docházet k tomu fenoménu, o kterých píše Pavel v Tesalonickým 2, o odpadnutí. Hej, Dobře. Potom je tu skutečně dlouhá otázka, ale já teda vytáhnu z toho gro. Moje otázka zní, v oblasti vytržení to bude tak, že se muž posvěcuje, Ženě V případě, že budu vytržená já, což je samozřejmé, přeju si nejvíc ze všeho, je ta možnost, že si Ježíš vezme i mého manžela. Asi vás klamu? ne. Vytrhnutí anebo spasení je záležitost osobné věry. To, čo myslí písmo, keď se hovorí například, že manžel je posvěcený pre ženu, znamená, že je posvěcený pro váš život, váš, váš snětek, vaše manželstvo je posvětěné vďaka vám. Hej. To znamená, to soužití je posvětěné a vaše děti jsou sveté, hovorí Pavol, ale v žádném případě to neznamená, že tím, že jeden z manželů je spasený, tak to spasení nějako prejde na toho manžela. Ne, třeba ho získat pre pána, třeba třeba aby se obrátil i on, který bude vytrhnutý. Že se obrátí, plus splní další podmínky k vytrhnutí, o kterých budeme zřejmě v nejbližší době hovořit. Dobře, takže otázka další. Toto je konzultácia na tému manipulace ve vztahu muž a žena já ji odložím na to, až bude na programu nějaký program o rodině, nebo ak bude, ak bude nějaký program o otázke manipulace jako také. Takže nehněvajte se, nepohrdám to otázkou, ale teraz na ní neodpovím. Dobré, a posledná otázka, na kterou odpovím, je, Uh, aha, to je, to je konkrétně o radný Havern Brownovi uh, a jeho názoru na koronavírus a na očkování a na na otázky podobné. Například, či koronavírus pardon, je vyrobený a uh, nebo je to nějaká, nějaká prostě biologická danost, že, že, že Uh, jsme se s tím stretli, alebo to byl úmysel, je to vyrobené v, v laboratořích. Takže prosím vás, já bych na to reagoval asi takto. Uh, Například na tu otázku, či je to zámerně vypustěné, alebo ne, já už jsem se o to, na to vyjádřil, a já, já jsem odpověděl, že já si myslím, že, že vyrobený není. Radný si myslí, že určitě ano. Uh, já bych nebyl taky rychlý v úsudku, lebo, uh, lebo nemáme dost informací. Já nejsem ani špičkový biolog, ani virolog, ani prostě člověk, který by se v tom vyznal a mal dostatek informací. A taktěž nejsem špičkový politik. Tak, uh, tam by som se pravděpodobně rozvedel, do jaké míry tyto zbraně jsou vyvíjané, ako, ako, se na tom pracuje, či už taky vírus vlastně vyrobený bol ale, a, a nějak unikol. Či, potom další návaznost, či je na to očkovací látka, alebo nie. Já si myslím, že, že to tak nie je, ale byli by jsme sektáry, toto, to, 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 to by bylo sektárské mysleně, kdybychom jsme si mysleli, že názor jiného člověka na tu věc, který je jiný, je úplně hloupý. Například většina Američanů má jiný pohled na, na globální oteplování. A teď co? Když někdo říká, že to je hloupost, víte, nejhorší jsou, nejhorší jsou amatéry, vědci, amatéry, ekonomové, amatéry prostě do všeho kteří jsou chytěný sektárským duchem. a to sice znamená, že iba to, jak to vidím já, je pravda. Že? My velovici strašně nevíme. Já souhlasím s tím, aby jsme byli maximálně opatrní v oči absolutně opatrní, ale vidíte, že, že existují i jiné názory, jak to řešit. Uh, já to nemusím řešit a zároveň nemusím těch lidí odsudit, hej. Nevím přesně, co hovorí uh, uh, radný Havar Brown o očkování, já si nemyslím, že je proti očkování celkovo, ale možno, že to vyslovil v souvislosti s, s tímto, uh, tímto koronavírom, hej. Uh, takže, takže já v vůbec nebyl nervózní. Uh, má na to právo uh, a možná ještě jednu věc důležitou povím, hej. On má právo na to vidět věci z pohledu američana. Například. Mali jsme tu pár rokov dozadu člověka z Južné Ameriky. Poznáte ho. Mali jsme s ním vynikající zhromaždění. Jillern O'Prain se volá. A on donesl také také nevšedné výklady na poslední dobu, že jsme, že jsme prostě z toho byli úplně začudovaní, lebo naše škola má určité prostě standardní postupy, jako ako vykládáme, ako vykládáme ako vykládáme zjavení a podobně. Eh veľa vecí nevíme, ale něco vieme, hej? A on z Užení Ameriky donesl taky pohled, který by jsme kludně někdo, kdo má sektárské myslení mohl označit, že to je úplně, že úplně mimo. Že on tomu vůbec nerozumí a dostal se mimo. Takže buďme opatrní, musíme dávat pozor na Hej? Kdyby radní Havar Brown začal popírat trojicu, začal popírat působení svatého ducha. Božství Ježíše Krista, kdyby popíral Bibliu to, že Kristus je, je člověk, hej, no tak samozřejmě to bychom, to bychom absolutně se k tomu postavili jinak a vyjadřili bychom, že náš názor je jiný. Zatím mě to teda vůbec neznervozňuje, lebo nikdo nemůže popět, že radný je pomazaný boží služebník. Takže, takže dokonce jsme vydali knihu o té oblast, oblasti, v které je odborník, je a to je pomazaně, hej? pomazaně. Tomu to rozumí a je to krásné čítaně. A naopak já vám, já vám ponukám teraz, keďže viacej jste doma, abyste mali čo čítat. Minule jsem ponúkol uzdravující pokrm od Keneta Heigera. Takže ak, ak si zoberete tu knihu pomazání, už uzdravující pokrm dostanete zdarma. Nech se to platí balit a poslat. Dobre, to je asi, asi můj e, názor. E, Víte, keď jsem byl mladší, tak jsem se velice rozčiroval nad každým, kdo měl trochu jiný názor, či už to bylo na politiku, na Bibliu, alebo na otázky života a zjistil jsem, že někdy jsem nemal pravdu. Tak asi, tak to treba se pozret na věci. Takže pojďme na naši tému. Kde se vzalo zlo? Kde se vzalo zlo? Takže za prvé, musíme si položit otázku, či existuje zlo. Hej? Lebo podle mého názoru například taky materialista ten absolutně nevě odpovědět na to, či zlo existuje. Hej? Myslím si, že při této pandemii vela lidí změní názor a zjistí, že zlo skutečně existuje. Já nevím, či to budou ľudia vyhodnocovat tak, že je to dobré, že to příroda tak dala, aby, aby, já nevím, byla nějaká, nějaké zeštíhlení populace a podobně. Čiže, čiže prvá otázka je, existuje zlo? Odpověď je ano. Takže... Všetky ty myšlenky humanismu, které hovorí, že člověk je dobrý, můžeme považovat úplně za, za falošné, lebo evidentně člověk, keď pozoruje život, jako beží, tak zjistí, že skutečně čosi zlého existuje a čosi zlého působí vo světě. A myšlenka, že, že například člověk je dobrý, iba to, že mi ho společnost zle vychová, tak to, to z něho urobí zlého člověka, je úplně hloupá, nebo když člověk je dobrý, proč by společnost měla být zlá. Takže to je za prvé, hej, zlo existuje. Hej. Za druhé je falošná, falošná představa o boji mezi zlom a dobrom. Některé náboženstva, některé náboženstva nevedia vyřešit a nedávají, nedávají pozor na protiklad týchto sil dobra a zla. A některé si to všimli. Hej. Některé náboženci si to všimli a hovorí o dobru, o zlu, o nebi a o pekle. Hej. Není to iba kresťanstvo. Ale velmi nerozumně jejich ich názory jsou velice nerozumné. Například hovorí, ho, hovorí se jedna věta, která zobrazuje to, jako lidé nepochopí, nechápu boj mezi dobrom a zlom. Hej? A sice, pravděpodobně i vy to používáte, vo všetkom zlom je něco dobré, vo všetkom dobrom je něco zlé. Hej? Toto vychází z východních náboženství, to je ta améba dobrý, černá a bílá, jeden drak, bílý, černý, hodí, honí druhého a je to, je to prostě stálý pohyb a podobně. to je úplně falošné, takže ak si používal tuto větu, tak si chci povědět, že, že to je právě to, ako lidé nechápu zlo a dobro. Takže zlo je zlo, dobro je dobro. Správná odpověď zní, nebo správná věta zní. V zlu není nič dobrého a v dobru není nič zlého. V Bohu není nic zlého. Ak jsme připustili, že všechno dobré je na něco zlé, tak je to, je to, zlé není dobré na nič. Zlé není dobré k ničemu. Dobré je dobré ku všetkému. Takže, takže prvá, Kronickým 16.34 hovorí, oslavujte hospodina, lebo je dobrý. A potom bychom našli vela, vela veršů v Biblii, že boh je dobrý. Chvála pánovi, boh je dobrý. My máme boha, který je dobrý. A keď, keď Biblia hovorí, že boh je dobrý, tak je dobrý úplně, kompletně, celý. Není v něm ani kůzka kus, zlého, Lebo Biblia hovorí, že Otcem světel a není u něho žád, žádný těň, žádné zat, zatěnění, lebo je iba dobrý. Na druhé straně, Ďabol je iba zlý. V diablovi není nič dobré. Hej? A to je, právě, to je právě to, že teraz čo s tím? Lebo, lebo je velice zajímavé, že lidé... Tím, že si to všechno pletu, si myslí, že boh není dobrý, a došli k názoru, že Satan není taky zlý. To je velmi zvláštné. Je, je, je úplně zvláštné, já vám to za chvíli vysvětlím, že lidé mají k sebe náklonost a afinitu k zlému. Radši milují lož jako, do, jako pravdu. Potom vám povím, proč. Ale to je velice zajímavé, je to, je to až nepochopitelné že ľudia mají rádi satana. Ľudia mají rádi peklo. Ľudia mají rádi lepky. Černou farbu, satanské pesničky a podobně. To je skutečně velice zajímavé. Já si myslím, že třeba si v tom urobit poriadok a když je něco zlé, tak to třeba odmětnout. A když je něco dobré, tak třeba, aby jsme se dobrom obklopili, naimpregnovali vo všetkom. Dobré. Čiže, původ, původ zla. Ezechiel 28:15. 15 hovorí. Odporučám celou tu kapitolu si prečítať, ale v 15. verši je to, k čemu se chceme dobrat, čiže kde se zobralo zlo. Kde se zobralo zlo. Boh je dobrý. A teraz stvoril anělů. Stvoril svět před stvorením člověka, hej? a tímto anjelom dal slobodnou volu. Je filozofická otázka, či mohlo stvorenstvo ostat neskazené, alebo nie. Vyzerá to, že nie, lebo stvorenstvo vie byť dobré iba vo vzťahu k Bohu. Ještě raz. Boh je dobrý, a všetko, co stvoril, může ostát dobré iba vtedy, keď ostane neporušený vztah v oči Bohu. Takže, Boh stvoril armádu anělů, které mali svoje poslanie, svoje, mali plně svoje povinnosti, mali svoje, svoje právomoci, mali svou mali slávu, byla hierarchie. A teraz jeden z týchto, vysoko postavených anjelů, že by sme... <glávodí> Víte, keď toto se například poví, toto ľudia rádi hovorí, vysoko postavený a, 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 a už to evokuje něco také jakože že je úžasný, hej. Ne, Bůh skutečně jedno anjela, který byl úžasný. Jeho jméno bylo Lucifer a je obrovská záhada, čiže kde se zrodilo zlo. Proč vidíme tolko zla? Kde se zrodilo Ezechiel dává tyto odpovědi. Bol si dokonalý vo svojich cestách od dňa, v který se byl stvořen. Čiže byl dokonalý, to znamená, bol dobrý. A i Lucifer bol dobrý do určitého okamihu a sice, se nenašla pri tebe neprávost. Izajáš, Iza, Iza, potom, 14. kapitola, to vysvětluje těž, zaoberá se tím. Takže veškeré zlo se zrodilo v jedné stvorenej bytosti. Biblia popisuje, ako uvažoval Lucifer, že chtěl se vyrovnat Bohu a postavit se ještě nad něj. A způsobem, o tom jsme trochu hovorili. Fakt je ten, že, že od té doby, kdy prestal uctěvat Boha, se skazil. A teď, prosím vás, jsem poradil jednu vec. Lucifer tím, že se otrhl od Boha, se skazil úplně. Čiže zlo, zlo, se vyformovalo úplně zlé. A znovu povím, v zlu není je nič dobrého. V satanovi není nic dobrého. Škoda, že, že některý si z toho robí posmech, alebo aj uctívají satana, lebo v něm není nic dobré. Takže toto se stalo ještě před stvorením člověka. Potom byl stvorený člověk. Hej, další krok je, že byl stvorený člověk a Bůh chcel, aby byl člověk od tohto zla chráněný. To jsou ty prvé kapitoly Biblie. Adam mal strážit záhradu, mal, mal poslouchat Boha a pokud by ho poslouchal, tak by byl v oči zlu imuní. Hej. Takže Adam, když byl stvorený, tak byl dobrý. Tak jako Lucifer byl dobrý, když byl stvorený, ale se skazil, tak, tak člověk, když byl stvorený, tak byl dobrý. Nemal zažít smrt. Mimochodem, Adam byl geniální. Geniální. Nechodil do školy a všechno věděl. Je obrovská otázka, co by se stalo, kdyby keby v tomto stavu se rodili děti. Ludstvo by bylo geniální. Geniálné. Člověk měl schopnosti o kterých prostě úžasné hej. E, a nezomřel by, hlavně ne, nezomřel by. Hej. No fakt je ten, že se stalo to, že zlo se dostalo na zem. Toto je v Rímanům 5. kapitola 12. verš proto jako smrt človeka, pardon, preto jako skrze jedného člověka vošel hriech do světa a skrze hriech smrt a tak přešla smrt na všech lidí protože všeci zhřešili. Čiže tím že Adam uh, se otrhl od Boha jako tím že prestal respektovat jeho slovo Slovo a jeho a boh je neodlučitelný. Adam pohrdl božím slovom a vyvolil si, že bude věřit slovu satana. A tím se skazil. Tím se, tím se skazil a tím vniklo zlo do světa. Adam nemal poznat zlo. Adam mal, mal být v obecenství s Bohem. Ostal by dobrý, ostal by bez všetkých problémů, které zlo přináší. Čiže ještě možná odpovím na jednu, na jednu otázku, proč Boh toto dopustil a proč Boh nezničil Satana silou. Mo, otázka je, můžete to udělat samozřejmě. Například iba aniel Satana považuje na tisíc rokov a odstraní ho. Takže otázka je, mohl Boh zničit satana? Odpověď je áno. Proč to neurobil? Odpověď už není taká jednoduchá, ale je to asi následovně. Hej. Ak máte děti, vy jste silnější než to děť. Fyzicky, Vo všetkom. Prostě. E, e, rozhoduje to o existenci toho děťa, a prostě vy. Vy jste sil, silnější v tom, v tom e, vzťahu. A teraz máte děti několik a jedno děťa něco nerobí dobré a vy ho silou, bez milosti, bez lásky potrestáte. E, bude sice poriadok, ale necháte semeno, například děťa se zburí, a povede, o co ty si zlý. Hej? A vy vy se, si vynutíte, aby děťa povedalo, že o co ty jsi dobrý. Co to způsobí? V ostatních děťoch ostane nedovera a ostane myšlenka, že ozaj tento náš brat mal pravdu, lebo náš, náš otec je zlý, je tvrdý, je prísný, je nespravedlivý, neláskavý. No a keďže, proto Boh nezničil satana silou, lebo chce, aby stvoření dobrovolně uznalo, že Satan je vinný a Boh je spravedlivý. A tento proces, drahí a trvá už velice dlouho. Trvá tisíce rokov. Toto, čo, čo vlastně my prežíváme, hej, není nič jiné, jako to, že Boh odhaluje působení zla. Například při zákoně si posvítil na zlo, ľudia viděli, co je zlé a co je dobré, hej? aby to bylo oddělené, že to je dobré a to je zlé, toto je neužitečné, to je, to, je užitočné, toto je láska, toto není láska. A v tomto, v tomto boji, v tomto boji Boh zvítězí. Absolutně. Nakonec bude zlo úplně odstraněné. Není to tak, že Chvíli premáhá jeden, chvíli premáhá druhý. On nakonec vítězí, on už zvítězil, Teraz se jeho vítězstvo e, e, ustanovuje, ale Boh chce, aby lidé dobrovolně ho mali rádi a aby dobrovolně uznali, že Boh je dobrý. Když je v tobě myšlenka, že Boh není dobrý a povím vám pravdu, že při tomto koronavíruse se může stát, že lidé vyhodnotí to, že Boh není dobrý. Zjavení je, že lidé byli bytí ranama, nečinili pokání, ale ruhali se Bohu. Víte? Ono to může být tak. Lidé si myslí, že, že je zlo, například lidé zomierají, tak všetci poznají, že, nebo všetci reagují tak, že treba urobit pokání, ale to, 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 je málo kedy. Urobí pokání iba některý. Některý. Tí, kteří jsou ochotní reagovat na evangelium. Ale nečudujte se, že většina lidí se bude ruhat Bohu, že má pěkný neporiadok, že je zlý, že by to mohl zastavit, ale nezastaví. Boh robí všechno proto, aby zlo bylo odstraněné. E, proto je Boh. Když někdo by to urobil lepšie, to znamená, že Boh to nevě, Boh to vě velmi dobře a všechno, co robí, je velice dokonalé. Takže. Stvorení člověka, zlo vniklo cez člověka do světa a v světě se projevuje zlo. Tak můžeme konstatovat, že, že zlo vniklo do světa a Satan tu působí až tak, že Biblia ho, teraz pozor, nazývá Bohem tohto světa, alebo kněžatem tohto světa. To například Můžeme najít v Janovi 14.30. Už nebudem viacej mnoho s vámi hovoriť, lebo jde kněža tohto světa, ale nemá na mě ničeho, nebo nemá vo mně ničeho. Hej. Takže až taky je pád světa, že Ďabol ho ovládol a posebení satana nebo posebení zla vidíme v tom, že lidé zomírají za prvé, hej. Za druhé to, že jsou chorí, lebo choroba je předstupeň smrti. To je, to je varianta smrti. Hej. A, a, znova, nepochází to od Boha, ale je to od satana. Je to satanová túžba a prirozenost zabíjať a to, aby lidé byli, byli, chorí. Potom vojny, vojny ľudstva. Ak se trochu zajímáte o historii, tak zjistíte, zajímavou věc, že dějiny lidstva jsou od války k válce, od boja k boji a je to velice, velice smutná historie. Proč? Lebo člověk se skazil vo svém srdci na město lásky, kterou má projevovat v oči blížnému, tak se z něho stala taká, taká osoba, že prostě druhý vraždí, mučí a tak dále. Potom se člověk skazil morálně, lebo jeho túžby se skazily. Všechny túžby, které člověk měl, tak se skazily. Například, já nevím, instinkt na jedení a ten sací, hej, reflex, anebo potřeba jedení, tak z toho se stalo opětostvo, obřelstvo, e, sexuální túžba, která má být na požehnání a na plodění, tak, tak se úplně skazila, čiže člověk se skazil jako taky. A původ toho je, jako jsem povedal, vola kdy vol v nebi, v srdci jednoho e, aněla a potom se dostal na zem a na zemi působí. A Biblia hovorí, že tak, jak bude se, e, se e, chýlit vek tohto světa ku konci, tak zlo bude působit bez sně nebo Biblia hovorí, že satan má málo času, zúří a robí všechno pro to, aby, aby ničil, hubil a robil deštrukciu. Takže například na otázku, skaděl koronavirus, tak samozřejmě stadil, hej? a uh, Otázka je, či se s tím dá něco robit. To jsem trochu vravel minule. Ano, dá. Musíme volat na pána, volat ho na pomoc a na to, aby jsme, aby jsme byli vítězmi v, v tomto, boji. Dobře, takže, takže dělej si povíme, dělej si povíme, ako může být zlo odstraněné. Hej? Čiže zlo posobí. A teraz zlo působí všade jsou javy vo fyzike všade, že, že věci se kazia, hej? entropie a, a, podobné javy. To znamená, že e, zlo preniklo úplně všade, nielen na svět, ale prostě je v celém v celom, v celom lebo, Ježíš, pardon, lebo, člověk je v, v tomto stvorenství mimoriadně důležitý. Dokonce by se dalo povedat, že Člověk, jeden z důvodů, proč byl stvorený, samozřejmě jsme byli stvoreni na oboží obraz, ale iba člověk může zničit zlo. Otázka je jako. V Genesis 3.15 je, a položím neprijatelstvo mezi tebou a mezi ženou, mezi tvojím semenom a mezi jejím semenom, ono ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtíš petu. Co tu je napísané, ty mu rozdrtíš pet. A nebo lepší lepšo semeno, které vyjde z, ženy, ti rozdrtí pety. Takže znovu kladu otázku, ako může být zlo odstraněné zo světa, anebo celkově, jako může být eliminované, zničené, odpověď je cez člověka. A teraz je otázka, cez akého člověka lebo každý člověk ví, že v boji se zlom pre, prehrává. Každý člověk zomře. Každý člověk je hriešný, a když si možná někteří myslíte, že ne. Člověk je hriešný, je to jeho přirozenost. Člověk není dobrý. Závidí, hněvá se, žárlí. Nejradši by zabil někoho, kdyby bylo možné. Hej? Jako skutečně člověk není velmi dobrý. Klame, robí tajné hriechy. Nej? A jeden každý člověk, Biblia hovorí, že všetci zhřešili a nemají slávy Boží. Všetci muži a všetky ženy zhřešili a nemají slávy Boží. To znamená, že v hře pardon, v súboji e, s dobrou všetci prehráváme. Všetci, celé lidstvo prehrává. Nevě porazit zlo. Nikdo z lidí nevě porazit zlo. A popri tom je napísané, že semeno ženy, čiže člověk, který se narodil na tuto zem, tak tak má porazit a odstranit zlo. A to zlo bude odstraněné úplně z celého systému, z, celé, z života a nebude on vůbec. To znamená, nebude boj mezi dobrem a zlom, lebo skončí to tak, že zlo, zlo bude úplně odstraněné a bude iba dobro. Já se těším na nebo. Já nevím, jako vy, ale nebo bude něco, co si vůbec nevím představit, nebo bude město, kde nebude zlo. Biblia velmi neopisuje obšírně, jak bude vyzerat nebo, ale opisuje několik věcí, co tam nebude. A to se dá zhrnout, nebude tam zlo. Nebude tam plač, nebude tam depresie, nebude tam choroba, nebudou tam nemocnice, nebude tam záchody, nebude tam prostě nic z toho, co nám tu kazí, kazí priestor na zemi. Nebude tam nenávist, člověk celkem zajímavé. Stretneme se s bratmi, se kterými jsme se pohádali a budeme <laughs> v přátelském vzťahu. Ještě jedná se o to, aby jsme se tam všetci dostali. Takže, ako je možné, že já tvrdím, že člověk prehrává boj za so zlom a zároveň člověk je učený na to, aby zlo porazil. Ano, už asi víte, kam mierím. Bolo třeba, aby Boh se stal člověkom a jeden jeden stačí, aby bylo odstraněné zlo. Jeho jméno je Ježíš Kristus Nazarecký. Jméno člověka, samozřejmě Boh je zároveň i Ježíš je Boh, aj člověk, ale jméno člověka Ježíša Krista nakonec způsobilo to, že bude úplně odstraněné zlo. Projevilo se tí, to tím, že Ježíš stal z mrtvých, to znamená smrt, to, ten, to základní zloho nevedělo držet a bude, Satan bude odsuděný. Ján poslední verš, Jan 16.11, uh, hovorí, že kněža tohoto světa je odsuděné. Čiže v boji mezi dobrom a zlom uh, uh, vítězí Boh a člověk Ježíš Kristus. A toto vítězství prejde na každého člověka. Otázka je úplně na každého. Odpověď je nie. Iba na tých, kteří verí, kteří se znovu zrodí, kteří se dostanou do s Ježíšem, kteří re, budou respektovat, že iba Ježíš to vie urobit, vie porazit. Iba Ježíš vie porazit peklo, smrt, satana, chorobu, chudobu a, a všechnu pliagu. Tí, kteří ho vyznají, kteří verí, že Ježíš to urobil stál z mrtvých, že je víťazom, je posaděný po pravici boží, ty, který to urobí, tak potom se dávají na vítěznou stranu do armády, která je, která pracuje na tom, aby zlo bylo porazené a která nakonec žije taký svět, kde zlo vůbec nebude. Děkujem, že jste mi vypočuli. teraz bych se rád pomodlil. Prosím, abyste se pozřeli na, na obrazovku a já, já vás požehnám. Dobře? Svatý Bože, v jméně Ježíše Krista se modlím za všetkých, kdo počují poču a pozerají na tento program. V méně Ježíš Ježíše žehnám každému bratovi, každé sestre na to, aby skutečně jejich boží ruka se dotkla v jméně Ježíš. Vyháňám, vyháňám všetok strach z koronavírusu, vyháňám všetky, všetku pliagu a vyznávám, že Satan je porazený, vyznávám, že že Ježíš stal z mrtvých a vyznávám, že Boh dal církvi šlapat po hadoch a škorpionech po každé moci nepřátela. Vyznávám to, že jsme vítězové v Kristu Ježíšovi a v méně Ježíš prosím svatý Bože, aby svatý duch naplnil a dotkl se mojich drahých bratů, sestry, aby jejich srdce bylo pozbujené životem, aby byl zavlažený v mocno mně Ježíš. Prýmite svatého ducha, žijte vítězně, Menej žiš. Amen. Tretněme se na budouce. Šalom.